Vítám vás u dalšího videa a po velmi dlouhé době tady máme další unboxing, a to konkrétně sluchátek Asus ROG Delta. Už jsem si nějakou dobu říkal, že by bylo možná vhodný si pořídit nový sluchátka, už jenom z toho důvodu, že prostě ty, co mám od Ozonu, už mám mega dlouho, ale to samozřejmě, když fungují, tak není žádný extra zádrhel, ale spíš jsem jednal o to, že už jsou tak jako potrhaný ty náušníky, nedají se úplně dobře vyměnit, furt mi prostě vypadávaly, nesloužily úplně dobře, ten kabel už se taky úplně dobře neudržoval a tak dále, takže ty sluchátka už jsou tak trošičku za zenitem, bych řekl. Mám je tady, proto pořád tam koukám, ale říkal jsem si, že by bylo možná vhodný si pořídit nějaký nový sluchátka, není to žádná propagace, není to žádná reklama, ty sluchátka jsem se doma pořídil sám a tak dále, jo, není to nic jako žádný placení, nebojte se. A každopádně, ale kdyby se někdo z Asusu chtěl ozvat, tak víte kam napsat, v popisku videa máte to. Každopádně říkal jsem si, že by bylo dobrý si nějaký pořídit a furt jsem se tak nějak zvažoval mezi několika tedama sluchátkama. Chtěl jsem nejdřív, jsem si říkal, že by bylo, že se mi líbily od HyperXu, teďko nový, myslím, že jsou HyperX Alpha S se jmenují, něco takového. Tak ty se mi hrozně moc líbily, ale říkal jsem si potom, zase jsem se rozhodoval, že vlastně bylo možná dobrý mít nějaký bezdrátový, protože přece jenom na ten pohyb třeba i po tom bytě můžete prostě poslouchat nějaký písničky a něco prostě mluvit prostě s kámošema přes TeamSpeak, přes Discord, no spíš přes Discord, TeamSpeak už je mrtvej. A říkal jsem si, že by bylo možná i ty bezdrátový vhodný, tak jsem se koukal na nějaký bezdrátový, ale pak jsem si vlastně říkal, že ty bezdrátový úplně jako extra nevyužiju, protože vlastně nemá to pro mě zas takový význam, abych měl ty bezdrátový sluchátka, takže nakonec jsem zase skončil u těch drátových a zase jsem si říkal prostě jaký si pořídit, jaký si vzít a tak dále. A nějak jsem skončil u těch sluchátek a to jsem skončil přes ty HyperX Alpha S, zkoušel jsem tam přes nějaký Logitechy a tak dále, bylo opravdu asi jako 10 sluchátek a do užšího výběru se mi právě dostaly tyhle sluchátka a pak HyperX Alpha S a říkal jsem si, jaký by bylo možná vhodný, ale prostě mě uchvátil nějakým způsobem ten design se mi prostě hrozně moc líbí, ty HyperXy jsou taky hrozně pěkný, ale říkal jsem si, že vlastně za prvý má je teda každej, což ne, že by mi nějak extra vadilo, ale ten design se mi tolik nelíbil, prostě jak to mají, nevím, ten design se mi nelíbil tolik jako u z těch sluchátek a říkal jsem si, že nejsou zas tak hezký, není to úplně jako ono, co jsem si představoval, a když jsem viděl tyhle ještě tam byla na ně taková zajímavá sleva, tak jsem si říkal, že je prostě, že to jsou prostě oni, že se mi prostě hrozně moc líbí, tak jsem si pořídil tyhle, já jsem za ně hrozně moc rád, protože vypadají opravdu skvěle, jsou skvělí, jsou opravdu úžasný a hlavně co mě teda docela hodně překvapilo, tak je to, že jsou na USB-C, což si můžu připojit do mobilu, kde mám USB-Cčko a můžu je prostě poslouchat přímo z mobilu, nemusím nějakou redukci nebo něco. Bude to malinko složitější kvůli tomu, že vlastně v kompu, pokud se teda nemýlim, ale myslím si, že to tak je, tak nemám USB-Cčko, což mi nějak extra nevadí, protože tam mají redukci v balení, takže to není jako úplně nic extra zásadního, není to úplně nic extra hroznýho, že bych se kvůli tomu zroutil a že bych si říkal, že je nemůžu kvůli tomu mít, to v žádném případě hrozně, to USB-Cčko je prostě, je to opravdu už jako něco pokročilejšího a hrozně se mi líbí, že si to prostě můžu zapojit do mobilu a poslouchat z mobilu jen tak, nemusím mít žádnou redukci. Možná by bylo o krapítek lepší, kdyby byla ta možnost si to připojit i přes jack, což chápu, že asi nějakým způsobem je asi horší udělat, nevím, ale vím, že nějaký sluchátka, ze kterých jsem se rozmýšlel, tak to taky měli, ale i tak prostě to USB-C je samozřejmě lepší, jako bez pochyby, ale kdyby tam byla ta možnost, tak by to bylo samozřejmě ještě o to lepší. Každopádně říkal jsem si, že připojit k mobilu je úplně skvělý, připojit prostě k kompu s tou redukcí není žádný problém, tak jsem si říkal, nemám žádný jako zádrhel a to je to nejhorší, když prostě si kupujete nějakou věc a nemáte žádný argument proti tomu si to koupit, tak je to o to horší, protože vlastně vás to nutí k tomu si to koupit. Každopádně jo, nebudeme to asi už nějak zdržovat, já už tady koukám tu krabičku, hnedka teď jdu prostě z obchodu a jdu si to, hnedka jsem to přinesl, říkal jsem si to musím hnedka natočit a jdeme se na to asi rovnou vrhnout, nebudeme to nějak zdržovat a jdeme se podívat na ten unboxing už rozbalení těch sluchátek. Super, takže už tady máme samotný sluchátka, samotnou krabici sluchátek.
ještě byly v takový folii, jenže já jsem to zapomněl zapnout nahrávání foťáku, to znamená, že jsem vám neukázal, v jaký folii byly, ale to samozřejmě není důležitý. Má to krásnou texturu, ta krabice, takovýhle, že jsou malinka to vystoupí, ono tam nebude asi moc vidět, možná takhle v tom odraze toho světla by to bylo možná malinko poznat, ale to si myslím, že není důležitý. Každopádně, tady na zadní straně, tak máme samozřejmě nějaký důležitý funkce těch sluchátek, jako je zvuk a tak dále. Samozřejmě tohle všechno, pokud se chcete podívat na ty sluchátka, tak bude určitě v popisku videa odkaz na oficiální stránky. Ono to vypadá, že se to otevírá takhle, což znamená, já to nechci úplně jako rozbít. Jo, já už to vidím, ono to je totiž takhle, ono se to takhle otevře. Wow, tak to je geniální, tak to je skvělý. Welcome to the Elite Republic of Gamers community. Your audio headset was designed and tested by professional gamers to immerse you fully in every thrilling experience. Get to rise up to next level of gaming mastery. Wow, super, to je paráda, to se mi hrozně líbí, taková krabice, to je prostě deska, ale je fakt jako hezky udělaná. A tady už máme ty samotný sluchátka, já si tu desku dám asi někam stranou, dám si ji tady takhle na kraj, aby tady úplně nepřekážela. A tady jsou už ty samotný sluchátka, které teda vypadají úplně jako giganticky. Vypadají fakt úplně monstrózně a samozřejmě ten kabel je tam schovaný a oni se dají i takhle polohovat, že si je můžete takhle jako v fouskách zlomit, samozřejmě zlomit to úplně nedoporučuji, ale jsou hrozně příjemný na dotek, je to sice kůže, ale i tak jsou jako mega příjemný. Já to samozřejmě musím zvednout, abych nějakým způsobem, já je tam teda zadám zpátky, když ono to možná půjde, koukám bez toho, když to takhle uděláme, tak to půjde asi bez toho, tak super, takhle to vezmeme. Tady už máme ten káblík, to můžu zahodit. Tady už máme ten kabel, jak jsem říkal, je to USB-Cčko. Nevím, jestli tam bude úplně vidět, ale je to USB-Cčko, což znamená, že se teda připojí do mobilu úplně v pohodě, samozřejmě do nějaký základní desky, která má USB-C, ty sluchátka jsou fakt jako božský, jsou úplně nádherný, hrozně se mi líbí ten design. Měly by být takhle podsvícený okolo těch náušníků, respektive jakoby zvenku okolo těch náušníků, ne tady zevnitř, ale tady zvenku okolo těch náušníků. Logo by mělo být podsvícení, což je taky bezvadný. Tady můžeme vidět takovou dírku, která tam samozřejmě má být, protože to je odpojitelný nebo odjímatelný mikrofon. Vypadá to, i kdyby se dal vyndat i ten kabel, ale to se nepleťte, ten vyndat nejde, jo, prosím vás, kdybyste si náhodou chtěl vyndat ten kabel, tak by to bylo docela drahá sranda. Každopádně tady máme zapnutí a vypnutí podsvícení, co se mi taky hrozně líbí, že tady takhle zapnu vypnu na sluchátkách. A další věc, proč já jsem si vzal ty sluchátka a nevzal jsem si nějaký jiný, je to konkrétně kvůli tomu, že oni mají ovládání hlasitosti na sluchátkách, nemají to na kabelu, což je za mě úplně super, že ten kabel nemusíte nikam, není nějak těžký, prostě nevadí vám a můžete to ovládat přímo takhle na těch sluchátkách, což je naprosto super, to je naprosto bezvadný a to je rozhodně jako velký plus za mě, protože já jsem doteďka měl ovládání na kabelu a hrozně mi to vadilo, ale jako fakt mi to vadilo, upřímně řečeno. Tak, já si je tady takhle položím, podíváme se tady do té krabičky, která je tady docela těžká. Tak jsem docela zvědavý, tam bude samozřejmě, tam budou nějaký jako manuály a tak dále. Tady je redukce, jo, to je redukce z USB-Cčko, z USB-Cčka, aby to zaostřilo, z USB-Cčka na USB normální 2.0 klasický, co máte všichni kdekoliv v podstatě, v notebookích, v kompech a tak dále. Tady jsou náhradní náušníky, respektive jiný náušníky, oni nejsou stejný, oni jsou totiž textilový, respektive jsou prostě takový, no já nevím prostě jak to říct, látkový, textilový a nejsou kožený, jako jsou tam ty klasický, ale jsou právě látkový, což je super, že si to můžete vyměnit, když se vám nějaký to a myslím, pokud se nemýlím, tak by měli jít i vyprat, což je úplně jako geniální. Vím, že samozřejmě to není jako první firma, která takhle to dělá, ale i tak jako se mi to hrozně líbí a je to úplně super. Tak, vyndáme druhý náušník, samozřejmě ten si už nemusíme ukazovat zvlášť, takhle by to bylo stejně. A potom tady máme další věc, což je ten mikrofon, ano, to je ten mikrofon, ten by měl být dost kvalitní na to, samozřejmě takhle ohýbatelný, to už je asi klasika, to ani musím asi představovat, ale ten by měl být dost kvalitní na to, aby s ním dalo prostě se mluvit, nějak nahrávat. Samozřejmě taky, i když samozřejmě budu používat ten mikrofon, který používám normálně, je to úplně lehko zapojitelný, nemusí se tam nějak jako rvát, prostě něco, je to fakt lehko zapojitelný, prostě takhle nasunete jednoduše a prostě funguje to, co se mi hrozně líbí, je to super. Tak, tady máme ten mikrofon, potom v té krabičce, co tam ještě máme, se podíváme, samozřejmě to už asi takhle můžeme vyklepat, protože tam už bude asi jenom
Jo, tam už bude asi jenom manuál. Tam už nic jiného důležitého asi nebude. VIP member warranty notice. Tady máme samozřejmě quick start guide, který nesmí chybět u žádných sluchátek, věcí, prostě periferií, úplně všeho. Samozřejmě vzhledem k tomu, že Asus, pokud se teda nemýlím, tak je to čínská firma. Jo, tady máme prostě všechno, úplně všechno, s kterým můžeme přečíst. Docela pěkný, docela hezky udělaný. Každopádně, jako fakt, hrozně se mi líbí ta deska, ve které to bylo, respektive pod kterou to bylo. No a samozřejmě tohle, což asi jako úplně nemusíme číst, prostě klasický věci. Dobře, takže tady máme rovnou ty sluchátka, máme k nim teda ten mikrofon, máme k nim teda ještě ten kabel, tu redukci. USB-C samozřejmě jde připojit z obou stran, když jste náhodou nevěděli, je to pevný, respektive je to dobře udělané v tom, že tam zapojíte a nejde to jen tak, jo, že to úplně nejde zlehka a nevypojíte to úplně jakoby omylem, si myslím. Každopádně jo, to byly ty sluchátka, to byl ten unboxing sluchátek a tady koukám, to vypadá na nějaký, nevím co, to ani nevím upřímně řečeno, co to je a můžete mi to když tak napsat do komentářů, kdybyste náhodou věděli, nevím, jestli třeba nějaký mikrofony na noise cancelling, nevím, těžko říct. Každopádně to byly ty sluchátka, můžeme si když tak ukázat ještě výměnu náušníků, kdybyste náhodou chtěli. Já to úplně nechci, teď už to jde, jo. Ani to nejde pořádně jako rozbít, ono to je fakt, dá se říct jako blbůvzdorný, že tam je nasunutý sice dost, ale zároveň to jde i lehko odjmout, jo. Tady vidíte, že tady je opravdu jednoduše. V téhle části videa si otestujeme mikrofon z těchto sluchátek. Takhle zní zvuk z mikrofonu ze sluchátek Asus ROG Delta bez úpravy. A takhle zní zvuk z mikrofonu ze sluchátek Asus ROG Delta s úpravou. A takhle zní zvuk z mého hlavního mikrofonu Rode NT USB bez úpravy. A takhle zní zvuk z mého hlavního mikrofonu Rode NT USB s úpravou. A vzhledem k tomu, že je mikrofon na starých sluchátkách od Ozonu, který jsem používal předtím, nějakým způsobem poškozený a zachytává ten zvuk hrozně špatně, tak jsem bohužel nemůžu dát to srovnání, ale dám sem srovnání z videa, kde jsme ty sluchátka unboxovali a zkoušeli jsme tam taky ten mikrofon. Nebude to sice tak kvalitní, ale aspoň tak nějak pro představu si myslím, že to stačí. A takto zní zvuk z headsetu v mém podání. A takto zní zvuk z headsetu v mém podání. Teď bych vám v rychlosti rád ukázal, jak vypadá program k těm sluchátkům. Konkrétně se to jmenuje Armoury Create, nevím přesně prostě, ale je to Armoury Create, můžete to vidět tady nalevo nahoře. A tady můžete vidět logo ROG Delta. Tady máte rovnou hnedka, tak tady máte zařízení, kde si tady můžete nastavit ty zařízení, které máte určitě, kdo máte nějaký Asus věci a podporuje to ten program, tak určitě znáte a víte, jak to funguje. Jinak to jsou ty sluchátka, které co mám teďka na sobě, to si potom ještě ukážeme. Každopádně máte tady nastavení optimizace zvuku, kdy si to můžete nastavit na plochý FPS a tak dále, různý režimy prostě přednastavený, potom tady můžete nastavit hlasitost kanálu, virtuální prostorový zvuk zapnout, vypnout, equalizer, který si tady můžete nastavit, jak chcete, dozvuk. A potom tady další tak je čistota hlasu, což vám nějakým způsobem ten mikrofon zlepší, potom zesílení basu, samozřejmě ve sluchátkách, hádám, že to nebude jako mikrofonu, ale ze sluchátkách. Potom tady máte zase nastavení mikrofonu, šumová brána, perfektní hlas a nějaká komprimační zařízení. No a potom tady máte samozřejmě záznam, kde si můžete nastavit to, že budete poslouchat to zařízení, což znamená, že to, co vlastně řeknete do toho mikrofonu, tak uslyšíte rovnou v těch sluchátkách a taky hlasitost toho mikrofonu. Potom, kde tady máte nastavení toho zvuku, tak vedle toho také hnedka nastavení osvětlení, kde si můžete nastavit to osvětlení se těch sluchátek, což vám hnedka ukážu, kde samozřejmě podle hudby to nějakým způsobem může hrát. Já tady mám teď vybranou duhu, kde to nemá žádný doplňkový vlastnosti, můžete si tam nastavit tak nějaký věci. Potom je tady barevný cyklus, kde vám to vlastně, je to hodně podobný jako duha, ale jede to malinko jinak, ty barvy malinko jinak se měněj. Potom je tady stroboskop, který vlastně jede jenom červenou a jenom to jako i problikává.
Potom pulzující, což by měla ta červená barva taky takhle jenom vlastně stmavovat se a zesvětlovat a tak dále. A potom statická barva, kde máte vlastně jenom opravdu červenou barvu. Nevím, jestli se dá vybrat jiná barva. Ano, dá se vybrat jiná barva, vlastně jakákoliv úplně. Můžete si tady takhle nastavit třeba takovouhle modrou nebo takovouhle zelenou, vlastně co budete chtít. A tady to zavřeme, potom tady máte ten pulzující, ano, tak tady se dá taky nastavit samozřejmě jiná barva. Co se týče stroboskopu, tak tady se dá taky nastavit jiná barva. Jo, vlastně ve všem, kromě barevného cyklusu, kde to by nemělo vlastně žádný vliv, nebo neměl by to žádný důvod tam nastavovat jinou barvu, tak se tam dá nastavit jiná barva. Potom tady máme hudbu, kterou vlastně vám teďka ani pořádně neukážu, ale jelo by to vlastně do hudby podle toho, co by hrálo v pozadí. Každopádně jo, to byla tak nějak základní ukázka toho programu, ještě tady máme aktualizaci firmwareu, to samozřejmě asi jako všichni známe, co tady máme a nemáme dělat. Potom jsou tady ještě nějaké další věci, kde vlastně tady můžete si to ještě takhle zvětšit, abyste to viděli. Tak tady je Aura Sync, kde vlastně vy si to můžete dát to jako synchronizaci, pak je tady knihovna her, kde vám to vlastně vybere nějaký hry a tak dále. Profil scénáře a vybraný, tady jsou prostě nějaký vybraný slevy zajímavý a tak dále, novinky a tak dále. Který vlastně tady třeba tak je, že tady si můžete vybrat hry, které vlastně podporují to Asus Aura Ready, kde vlastně by to nějakým způsobem mělo reagovat, ani úplně přesně nevím jak na tu hudbu nebo prostě na ty zvuky v té hře. A potom tady nejdůležitější, tak tady jsou prostě nějaký novinky, které jsou vlastně nějakým způsobem asi třeba placený, nevím, prostě nějaký novinky. Ale co vy asi budete pravděpodobně nejvíc používat, tak je tohle z toho, kde tady máte vlastně to zařízení a můžete si tady nastavovat různý zvuky a tak dále. Každopádně já si myslím, že by to jako taková zběžná rychlá ukázka toho programu stačila a myslím si, že i pro to video si myslím, že by to stačilo. Moc vám děkuji, že jste se koukali na to video. Pokud se vám líbilo, tak budu velice rád za to, že dáte like a napište mi to dolů do komentářů. Jestli u nás ještě nemáte odběr a nejste členy, tak se určitě připojte a dejte ten odběr a zapněte zvoneček, až vám chodí upozornění. Každopádně, pokud vám ty sluchátka líbí, tak bude na ně odkaz dole v popisku videa, bude tam odkaz na oficiální stránky, kde se o tom můžete přečíst nějakým způsobem víc, můžete si zjistit, kde se prodávají a tak dále, kdybyste náhodou měli zájem. A ještě jednou říkám, není to žádný placený video, nic, ty sluchátka prostě jsem nedostal zdarma, jo, jenom podotýkám, že by se takový komentář určitě našel, říkal jsem to i na začátku, ale že to řeknu i na konci. Dobře, moc vám děkuji, že jste se koukali a mějte se moc hezky. Adios.